Tak dobrý večer, já vás tady všechny vítám a také děkuji za pozvání. Chtěla bych říct, že kdybyste měli jakékoliv otázky v průběhu té prezentace, tak určitě zvedněte ruku a já vám klidně půjčím svůj mikrofon. Koncipovala jsem to dnešní povídání spíše tak, že vám představím svoji cestu do světa umění a potom projekty, které vlastně zaštiťuje Eduard Experience, ten můj projekt, který jsem založila. A také vám představím ty vlastně začínající sběratele, kteří už tím programem prošli a jaká je jejich cesta. Takže moje cesta do světa umění byla hodně taková klikatá. Já jsem vůbec umění nestudovala. Studovala jsem politologii, pak jsem pracovala 5-6 let jako novinářka a pak jsem přestoupila na ten pomyslný druhý břeh a začala jsem dělat PR, pracovala jsem jako tisková mluvčí společnosti ČES, což se ale potom ukázalo, jako že to nebyla vlastně úplně odbočka, ale mělo to vést vlastně do toho světa umění, protože velcí sběratelé, tak děkuji za kafičko ještě, velcí sběratelé častokrát pocházejí z energetiky, takže v té mé cestě mi to vlastně i trošičku pomohlo. No a když jsem se snažila nějak jako vybalancovat svůj osobní a profesní život, tak jsem stále častěji nacházela nějaký únik do světa umění. Už teda od malička jsem malovala, ale počas toho mého působení v ČESu jsem různě chodila na výstavy. Byla jsem takový jako samouk, že jsem si dostudovávala různé informace, jak o trhu s uměním, tak o historii umění. Absolvovala jsem takovou jako večerní školu v Národní galerii v Praze. No a postupem času jsem začala zastupovat i pár různých umělců, ale když jsem si říkala, kam vlastně by se ta moje profesní dráha měla ubírat, tak jsem si říkala, že bych ráda vyjela ještě někam na zaučenou a kam jinam v podstatě než do Londýna, do Meky umění. Samozřejmě v té době se mi všichni smáli, že chci opustit své teplé místečko v ČESu a vydat se úplně někam do neznáma a také jsem častokrát slyšela připomínku, že v Londýně a konkrétně v Christie's zrovna na báru z Nemošic, to je vesnice, odkud pocházím, čekají. No a ukázalo se, že vlastně taková moje, řekněme, vášeň a trošku jako zabejčenost mi dokázala tu cestičku do Christie's prošlapat. Tady vidíte vlastně ukázku z jedné dražby Old Masters, kterou vede Jussi Pilkanen, můj nejoblíbenější licitátor, který ale bohužel před týdenem nebo dvěma týdny oznámil, že odchází po x leté kariéře a bude se věnovat art advisory. Mimochodem také velký fanoušek českého hokeje a Františka Kupky. V Christie's já jsem vlastně začínala jako stážistka v tiskovém oddělení Christie's. Možná si říkáte, jak vlastně jsem se k tomu dostala. Pořád vlastně tam jde o stejné principy, které se využívají v PR a komunikaci, takže ta moje zkušenost z ČESu, kde jsem měla přesah nejenom od té externí komunikace, ale interní komunikace a k marketingu, tak se ukázalo, že je, byť to vlastně byl úplně jiný obor, tak je zajímavá i pro ty mé kolegyně z Christie's, které tady můžete vidět na obrázku. Byl to velmi mezinárodní tým, bylo to vlastně obohacující nejenom co do náplně té práce, ale i co do jednání s těmi lidmi a ten kolektiv, ve kterém já jsem působila, tak byl opravdu skvělý. Byla to jednoznačně strašně jako tvrdá práce, všichni jsme museli odvádět neskutečné výkony, ale na druhou stranu to pracovní prostředí a atmosféra byla strašně příjemná, takže všichni jsme znali své přítele, psy, koníčky a podobně.
Ta stážistická role obnášela to, že jsme připravovali podklady pro nadcházející aukce. To znamená, dělali jsme různé rešerše, například děl, která se měla v té aukci objevit, jaké byly předchozí dosažené výsledky v jiných aukcích, nebo jaká podobná díla podobných výsledků dosáhla. A to jsme potom předávali specialistickému týmu Christie's, který potom na základě toho dělal ten odhad, který se potom objevil vlastně v rámci té propagace před aukcí. To je ten odhad, vlastně v rámci kterého oni si typují, že ta dosažená cena v aukci ve výsledku bude. No a kromě toho samozřejmě bylo to tiskové oddělení, takže jsme propagovali ta díla, která se v aukcích měla objevit. Tam vlastně vpravo vidíte můj obrázek s Andy Warholem. To bylo jedno z děl, které se vydražilo za rekordní částku. No, mně to přišlo vtipný, protože holky se mi dělaly trochu srandu, protože po tom, co já jsem nastoupila, tak jsme dělali vlastně takovýhle pozvánky pro novináře, aby si dělali tady ty picture slots, a mně se podařilo být snad jako ve všech médiích, jako ta holka, co kouká na to umění. Pak tam byla politika ta, že už, aby to nebylo jakoby příliš šovinistické a ne úplně přívětivé pro ty ženy, tak jsme začali hledat různé jiné varianty než ženů dívající se na obraz. Takže jsme tady to focení dělali třeba s psíky a podobně, což se ukázalo jako velmi, velmi oblíbené. No, myslím si, že je ještě potřeba zmínit, že tady u těch světových aukčních domů to funguje takže nejenom ten případný prodejce přijde za tou aukční síní a tam mu řekne nějakou částku, za kterou by se to mohlo vydražit, ale je tam obrovský konkurenční boj, to znamená Christie's. My jsme se třeba nemohli bavit s lidmi se Sotheby's, bylo tam velmi konkurenční prostředí, takže s naší kamarádkou ze Sotheby's jsme se tajně scházeli v hospodě, aby na nás nepřišli, ale samozřejmě jsme nezdíleli žádné informace. No a PR a marketing velmi zásadně vstupovalo do té cenotvorby. Bylo velmi důležité pro toho klienta, jestli se to dílo objeví na přední straně katalogu nebo až na třetí stránce. A podle toho se také právě určovala ta cena, vstupovalo do toho také to, jakým způsobem my jsme schopni zajistit PR v různých světových médiích, takže ten tým byl rozdělen na oblasti, každá měla na starosti jednu a já vlastně v rámci té své stáže jsem si vzala na starosti střední a východní Evropu, takže když přišlo nějaké dílo do Christie's tady z toho regionu, tak já jsem měla na starosti propagaci. Což v případě tady toho díla Františka Kupky, myslím si, že ta kampaň byla jako poměrně masivní, že potom specialistům, konkrétně Aničce Povejšilový, která měla za impresionismus a modernu tady ten region na starosti, tak volali klienti a říkali, pro boha, už nedávejte žádný rozhovory, už žádný výstupy, protože pak ta cena bude strašně vysoko a my si nebudeme moc dovolit to dílo koupit. No. Byla jsem u také obrovských událostí, jako byla například dražba pozůstalosti nebo Rockefellerovy sbírky, pozůstalosti Davida Rockefellera. Tady je jeden vlastně z těch mých obrázků, to se objevilo všude po celé Asii, já jak se dívám tady na toho Picassa, ale byla to obrovská událost, byla to vlastně něco jako světová show nějakého slavného zpěváka, kdy ta díla, ta nejvýznamnější díla, která měla jít do té dražby, tak vlastně cestovala po celém světě. Jedna ze zastávek byl právě Londýn, kde jsme pro novináře připravovali veškeré akce. A byl to opravdu jako velký kolotoč. Potom vlastně se mi podařilo získat nebo vyhrát výběrové řízení na pozici globální manažerky komunikace pro Christie's Education. A
ale současně ta role v tom tiskovém oddělení Christie's mi zůstala, takže jsem v podstatě seděla na dvou židlích. Pracovala jsem tady s tím týmem Christie's Education, který byl také velmi mezinárodní, a pracovala jsem s týmy v Hongkongu, v New Yorku a v Londýně, což bylo zajímavé, protože každý ten trh je úplně jiný. Pak trošičku jsem měla na starosti i kontinentální Čínu, kde jsme vlastně spolupracovali s jednou PR agenturou na propagaci hlavně online kurzů. Christie's Education nabízelo jak master's programy, tak i krátké kurzy, týdenní, měsíční. Já jsem jeden z nich absolvovala ještě předtím, než jsem přišla do Christie's, a potom vlastně co nejvíc kurzů jsem mohla absolvovat, tak jsem vlastně absolvovala, a tam jsem získala i svůj Art Business certifikát, takže roční program, který se zaměřuje vyloženě na trh s uměním, jakým způsobem celý ten ekosystém funguje, včetně různých jako právních náležitostí a podobně. To byla strašně pěkná práce, protože jsme jednak pro klienty Christie's připravovali různé kurzy i kolem těch aukcí, které se měly konat, což vlastně dává logiku v tom, že jsem seděla na těch dvou židlích, že jsem pracovala i s těmi specialisty Christie's při vytváření tady těch kurzů. Bylo to hodně propojené právě s klientským servisem, ale i s interní komunikací Christie's Education dovnitř do Christie's. A tady na obrázku je Melanie Gerlis, která píše pro Financial Times, takže skutečně jako tam ti speakři, které jsme měli, tak byli skvělí, byly to vlastně špičky v tom oboru, se kterými jsem měla možnost spolupracovat, a tyto kontakty využívám i nyní v tom svém projektu Eduard Experience. Dělali jsme pro studenty různé exkurze třeba do depozitářů Christie's, takže tam s nimi jsme procházeli tím depozitářem a vysvětlovali jsme jim, jak to funguje. U Christie's je vlastně takový pojem, říká se tomu healing. To je vlastně proces, kdy se všichni ti specialisté sejdou a oceňují to dílo, prohlíží ho, zda nemá nějaké nedostatky, projíždí ho ultrafialovým zářením a dívají se, jestli třeba tam nebyla nějaká podmalba. A healing se to jmenuje z toho důvodu, že když se tam to dílo naveze, tak tam v tom depozitáři dole je takový kopeček a na ten kopeček se muselo vyjet a tam vlastně všichni ti specialisté prokazovali tady svou expertízu. A pak to dílo putovalo aukčním domem dál. Většinou se vyndávalo z rámu, fotilo se pro marketingové účely a pak probíhal celý ten proces oslovování klientů, PR až po předaukční výstavu. To bylo zhruba týden až dva před tou samotnou aukcí, kdy se tam konaly různé eventy. Takže například se mi vybavuje jeden, kdy se dražila pozůstalost George Michaela. Tam opravdu Christie se ten jeden večer proměnila v jakýsi rockový koncert, kdy tam všichni pobíhali se skleničkama šampaňského a byly tam ty rockové hvězdy a podobně. Já jsem měla na starosti ty britské hvězdy, které jsem samozřejmě neznala, ty jakoby střední třídy. Takže jsem se snažila spojit ty obličeje s těma lidma, ale úplně mi to nešlo. Pak další den jsem šla do práce a přijel takhle přede mnou autobus a tam byl ten obličej toho člověka, o kterém jsem si vůbec nemyslela, že to je ta hvězda. Takže spoustu takovýchhle hezkých zážitků tam odsud mám. No a to mě přivedlo k tomu, že protože jsem se chtěla vrátit zpátky do Česka a tak nějak vždycky jsem přemýšlela nad tím, jak přispět, kultivovat je takové jako velmi nadnesené slovo, ale někdy jako v budoucnu bych tomu i ráda přispěla, ten trh s uměním, jak funguje tady. Takže jsem se rozhodla, že založím Eduard Experience. Je to vlastně kombinace Education and Art.
a experience je tam, protože to má být takovou zábavnou formou. Nechtěla jsem to dělat tak, že si vlastně sedneme do velké místnosti a tam budou přednášky na téma právo, ač byť je to samozřejmě velmi důležitý, ale aktuálně to probíhá tak, že v rámci půlročního kurzu se chodíme dívat tam, kde to umění žije a bavíme se s těmi specialisty a experty, kteří s tím uměním dennodenně pracují. Takže tady na obrázku můžete vidět například Blanku Čermákovou z Trafogalery, která nám jako jedna z mála spolupracují s dalšími galeristy, institucemi, aukčními síněmi, vypráví o tom, jakým způsobem funguje v tomto případě galerijní biznis, jakým způsobem vytváří výstavy od vlastně té prvotní myšlenky až po spolupráci s kurátorem, po tu prezentaci věšení děl a prodej klientům. Na druhém obrázku můžete vidět vlastně absolventy, nebo teď už absolventy, ale tehdy účastníky programu na návštěvě v ateliéru Julia Reichla. A možná z toho můžete vidět, že vlastně je tam zády Saša Karpuchina, která tady měla taky jednu z přednášek. A ti lidé, kteří za mnou přijdou a poté absolvují ten program, tak jsou většinou, dejme tomu od 35 do 45 let, lidi z biznisu, kteří všichni v podstatě řeší tu samou otázku, a sice to, jak začít sbírat umění nebo kupovat si umění a nenechat se napálit. To znamená, jak předejít tomu, aby třeba to i investičně nějakým způsobem dávalo smysl a jak se vlastně v tom obrovském množství těch umělců a těch děl, která produkují, vyznat a vlastně si i utříbit tu svoji vášeň pro umění. Takže Eduard Start tímto začalo. Teď v podstatě máme už přes 100 absolventů programu. A řekla bych, že takových 70% z nich začalo sbírat umění. Nedávno jsem to počítala a vychází to přes 10 milionů korun, že utratili na české scéně, což není vlastně zas tak velká částka na takový počet lidí, ale je to proto, že většina z nich začíná nějakým dílem, které vlastně nedosahuje úplně těch nejvyšších částek. Je to v rozmezí třeba 50 až 200 tisíc korun. A myslím si, že to je jako začátek, bych řekla, že to je jako hezká podpora umělecké scény. A když jsem říkala na začátku, že vám představím i ty absolventy, tak myslím si, že troufla bych si tvrdit, že jde o novou generaci sběratelů, která jako jeden z důležitých prvků té akvizice uměleckého díla vnímá to, že skutečně té scéně nějakým způsobem pomůže a třeba podpoří konkrétního umělce nebo mu pomůže v nějaké výstavě, nebo pak, když má výstavu v zahraničí, tak na ní jede a tam ho podpoří. No, tady pak se to postupně rozrostlo a jezdíme i mimo Prahu, jezdíme se dívat na sbírky významných českých sběratelů, včetně tady Roberta Runtáka, který je velmi ochotný a tím tomu ještě děkuji za to, že nás jednou za rok pustí k němu do depozitářů a tam nám představí. Je to sice zlomek toho obrovského objemu děl, které má, ale i tak je to pro začínající sběratele neocenitelná zkušenost a myslím si, že je skvělý, že jde takto příkladem a ukazuje jim, kam až se ta sbírka může rozrůst. Díváme se také na ateliéry umělců například v Ostravě nebo v Brně a zkrátka ten cíl je, abychom nezůstávali vlastně jenom v Praze, ale jezdili do regionu, kde častokrát ty
ty prezentace a výstavy, prezentace uměleckých děl a výstavy jsou na buď srovnatelné, anebo i vyšší úrovni, než kolikrát vidím v Praze. Takže k tomu vlastně přispívá velmi i galerie Telegraf, která z mého pohledu pořádá jedny z nejlepších výstav v Česku. A i z toho důvodu, že prezentuje zahraniční umělce. Jezdíme se také dívat do zahraničí, na zahraniční veletrhy. Byli jsme na Art Basel nebo na Frízu. Tam jako ta ambice není, že by ti lidé začali to umění přímo kupovat, protože tam ty cenovky jsou mnohem vyšší, ale navštěvujeme i ty satelitní veletrhy, kde už to umění je třeba dostupnější pro ně. Takže například na Art Baselu jsme byli na Liste, kde opakovaně vystavuje Filip Polanský. Teď já jsem, nebo tento rok, já mám takovou, jsem si stanovila takovou misi po zahraničních veletrzích, takže jsem byla na Art Baselu, byla jsem na veletrhu v Rumunsku, teď jsem se vrátila, vlastně včera jsem přiletěla z Turína, kde je Artissima, byla jsem v Paříži, v Londýně a cílem je vlastně dávat do kontextu to, co se děje v zahraničí s tím, co by se dalo třeba dělat tady v Česku. Konkrétně v té Paříži mě strašně zaujal satelitní veletrh Paris Internationale, který jako, tam byla obrovská kvalita prezentovaných galerií, byť byla škoda, že byl trošku ve stínu toho velkého veletrhu Paris Place Par a Art Basel. No, ta koncepce vlastně pořád je stejná. My se bavíme s zahraničními odborníky, protože to, kdybychom prostě jenom tak jako vběhli na ten veletrh, tak ti lidé by z toho v podstatě nic neměli a podle mě tak po půl hodině, po hodině by byli šíleně unavení a přesycení těmi vizuálními věmy, kterých je tam spoustu, ale máme vždycky nějakého průvodce, máme vždycky lekci o tom, buď třeba o historii sběratelství, která je ale vždycky trošičku jakoby spojená s těmi díly, které na tom veletrhu uvidíme, a pak už chodíme cíleně po těch uměleckých dílech, která byla předvybraná těmi art advisory. V případě Frízu to byl například Nico Epstein, který je exkluzivní guide, průvodce pro veletrhy Fríz. S ním se teď uvidíme na veletrhu v Miami. No a kromě toho, protože většina těch lidí, kteří už prošli Eduard Start, tím základním kurzem, tak vyjádřili prosbu, že chtějí pokračovat, tak jsme minulý rok spustili Eduard Klub. A tady bych vám ráda pustila ukázku, jakým způsobem funguje, a tam uvidíte i některé absolventy. Taký element tajemná, takové trošku nostalgie, poetiky. Když se řekne umění, tak se mi vybaví. Úplně chladně to pro mě začalo nejdřív být investiční záležitost. Já jsem vyrůstala obklopená uměním, můj dědeček byl malíř. První kus, který jsem vlastnila, byl asi svatební dar. Nahlídnutí do nějakého jiného světa. Stovky a stovky pásek, až to vlastně vytvoří tady takový vzor. I kdyby a já jsem jenom tady v tom depozitu viděla ten obraz Vladimíra Vély a koukala jsem na to a začalo to na mě obrovsky působit. Pro mě osobně znamená umění obrovský nával emocí a nějaká komunikace nebo dialog. Dnes večer nás čeká komentovaná prohlídka v galerii Kvalitář, takže moc rádi. Já jsem se začal zajímat o umění vlastně ve chvíli, kdy jsem potkala Báru. A ona mi vlastně řekla o tom svém programu, který zhruba před tím rokem teprve začínal. Eduard mě pomohl tím, že jsem se byl schopen zorientovat ve větším portfoliu galerií, aukcí, umělců. Já jsem v té době vlastně se o umění vůbec nezajímala, ale
říkala jsem si, jo, proč ne, to, že jsem se o to v životě nezajímala, neznamená, že s tím nemůžu začít. Cílem všech Edward aktivit, kterých už je nyní celá řada, máme půlroční program pro začínající sběratele, jezdíme se dívat za uměním do světových metropolí a nyní máme i klub, který bude podporovat tu komunitu sběratelů, je ukázat, že umění je dostupné všem, sběratelem se může stát kdokoliv a že tato aktivita má skutečně velmi obohacující vliv na každodenní život i na tu společnost, ve které žijeme. Každý ten tak, jakoby třeba někdy ten tak prostě vznikne za hodinu, udělá se jeden a jde se od toho pryč a někdy prostě vznikne mraky, mraky a pak se to přemazává. Byl to perfektní úvod do světa toho umění, ať už od toho, jak vlastně funguje ten vztah mezi umělcem, galeristou, jak funguje prodej. Jaký zkušenosti mají dlouhodobí sběratelé, jaký mají umělci vztahy s galeriema. To může být celý rozpětí, jak se posuzuje vlastně ten umělec, jestli je úspěšný, neúspěšný. Jak poznat vlastně kvalitu v tom umění a pak zároveň si udělat prostě trošku obzor, co všechno se v tom uměleckém světě děje. A taky v tom jako uvažování, co se mi líbí a co je investice, co je mezi tím. Pravdou je, že jsem dlouhodobě sledovala Eduard a sleduju, jak Bára Poupanová pracuje dlouhodobě a já na ní samotný vidím, že jí na tom opravdu záleží. Je strašně krásné pozorovat, že jakmile začínajícím sběratelům ukážete, jak to funguje, tak oni odhodí zábrany, začnou se sami ještě více edukovat a začínají sbírat. To, že vlastně jsem se stal na začátku součástí toho programu, by přineslo nějaký způsob, jakým se dostat na místa k lidem, ke kterým bych se jinak nedostal. Já myslím, že výborná funkce Eduardu je otvírání dveří. Já mimo to, že jsem se dostala na místa, kam bych se v životě nedostala, a to je pro mě určitě enormně hodnotná záležitost, tak mi Eduard dal tu komunitu těch lidí, kteří jsou jednak ve stejné pozici, jako jsem já. To znamená, jsou relativně fresh. Znamená tak jako nováčci, kteří prostě mají to umění rádi a začínají ho sbírat. A druhá tady k těm jakoby umělcům samotným a potom i k těm odborníkům, kteří mají vlastně jako se jiný náhled na věc. Dokáže malovat úplně cokoliv, vypadá lesnicky, má za sebou několik vlastně uzavřených cyklů kraje. A mě hrozně baví tohle poslouchat, nasávat a pak vlastně si na základě toho dělat vlastně názor na to, co by třeba chtěla. Takže teďka mnohem jednodušeji, když uvažuju o nějaké koupi, tak se dokážu rozhodnout o tom, jestli skutečně to chci jenom z těch emocionálních důvodů, anebo to může být potenciálně i investice. Já musím říct dojatě, že jsem strašně šťastná, že Eduard programem prošlo už téměř 70 lidí a většina z nich začala sbírat umění. Což je obrovská podpora umělecké scéně a je to obrovská radost, který to umění přináší lidem. A to bylo moje rozhodnutí, proč Eduard, a mám radost, že vlastně můžu být součástí takové kvalitního programu, který mě právě vede i k těm lidem a k té komunitě. Je to jakoby jedna věc, že člověk není sám na tom prvním začátku, jo? Že člověk se tak jako stýdí, že něco neví, když je více lidí, který něco neví, určitě se vzájemně můžou podpořit, tak v tom smyslu je to. Ta komunita určitě hraje roli a kromě toho jsou tam velmi zajímavý lidi kolem toho, který člověk má nějaký společný téma. Cílem klubu je poskytnout té krásné komunitě sběratelů, která už se tak jako intuitivně vytvořila, veškeré zázemí v tom, aby mohli ve svých aktivitách sběratelských pokračovat a dále v nich pěstovat sběratelskou vášeň. Co je nové? Je to, že vykračujeme za hranice České republiky, chceme více propojovat tu scénu ve střední Evropě. Tak já se to pokusím přepnout zpátky. Já tam mám ještě další dvě videa, ale protože tady to bylo docela dlouhé, tak to teď přeskočím a navážu tady tím slidem, předtím ještě než se k němu dostanu, tak to video, které jste viděli, to vždycky trošku dojme, když to vidím, naposledy jsem ho viděla před rokem, kdy jsme spouštili ten klub, tak ta ambice byla vykročit víc do toho regionu skrze jeden z těch programů, který je čistě online. To musím sebe kriticky říct, že se ne tolik daří, protože
prostě je to těžký jakoby proniknout a jakoby z České republiky upoutat pozornost i třeba v Polsku, v Rakousku, Maďarsku, na který to cílilo. Ale mám jednu novinku, kterou už s vámi můžu sdílet a 23. listopadu otevíráme Eduard na Slovensku, protože jsem zaregistrovala poptávku, volal mi bývalý manažer ČEZu, můj bývalý kolega na Slovensku a říká, jako, že by vlastně úplně stejně, jako to říkají ti začínající čeští sběratelé, že by se vlastně chtěl začít pořizovat umění, protože to vnímá i jako součást nějakého odpovědného podnikání, ale vlastně vůbec neví, jak začít a jak se na tom trhu zorientovat. A pak asi během týdne přišel s tím, že má 5 dalších účastníků, takže teďkon budeme mít takovou jako launch party. Vlastně na ten leden, kdy Eduard v Bratislavě začne, tak už je zapsáno asi 8 lidí, takže z toho mám velkou radost a doufám, že se to podaří rozjet stejně jako v Česku a rozhodně v těch aktivitách směrem do zahraničí budu pokračovat i dál. S tím souvisí i teď tady ta moje mise po těch veletrzích, ale to v podstatě nejsou jenom veletrhy, ale tam já běhám i a doslova běhám, nasadím si kecky a v Londýně jsem měla rekord, že během 4 hodin jsem zaběhla do 18 galerií, ale to bylo z toho důvodu, že se většina galerií koncentruje teď v jedné ulici, Cork Street, a hnedka ve vedlejší ulici jsou další top galerie, takže proto je to možné. Ale tam vlastně já získávám, navazuji partnerství s různými experty, aby opravdu ta diskuze o umění nebyla jenom lokální, ale abychom přinášeli tu expertízu ze zahraničí a bavili se o tom, jakým způsobem, co se děje na tom trhu s uměním. No, proč vlastně by člověk měl začít sbírat umění? A podle mě úplně nejdůležitější aspekt je ten, že to skutečně zlepšuje život. A i bych řekla mezilidské vztahy. Kolikrát mi volali lidi, kteří si umístili umělecké dílo do kanceláře, že jim to třeba pomohlo v uzavření nějakého dílu, protože tam tomu předcházel nějaký jako small talk, který ale ve výsledku dělal třeba 90% celý té schůzky, kdy se bavili o umění a pak v 10% zbývajících dotáhli ten biznis. Já za sebe můžu říct, že poté, co jsem, nevím, jestli bych si troufla říct, že jsem začala sbírat, ale začala jsem se u sebe doma obklopovat díly, které já sama jsem si vybrala a nakoupila, tak mi vlastně je v tom prostoru mnohem příjemněji. Když bych měla zabřednout do takové osobnější roviny, tak já vlastně v těch dílech nehledám jenom to, aby byly jako vizuálně krásné a působivé, ale aby to pro mě mělo nějaký intelektuální přesah, kdy to bude znít trošku jako kliše, ale kdy vlastně s tím dílem můžu vést nějaký dialog, kdy při tom, jak já se na něj dívám, tak to ve mně vyvolává nějaké otázky, které já sama si zodpovídám. A je zajímavé i to, že ten dialog se v průběhu času proměňuje. Takže čím déle s tím uměleckým dílem žiji, tak tím víc, anebo třeba i míň, v tom vidím. Různě se to proměňuje. A já jsem i jakoby našla další prostě téma s nejenom s tou komunitou lidí, se kterou pracuji, ale i vlastně v mém osobním životě. Takže doporučuji, byť by to mělo být i jedno dílo. Co se týká té vědecké podloženosti, tak neurochirurg Pierre Lemarque udělal výzkum, který opravdu vědecky potvrzuje, že nejenom vytváření uměleckého díla, ale jeho absorbování a vnímání, to když se na něj díváte, tak skutečně má vliv na odstranění nebo zmírnění nějakých jako psychosomatických onemocnění. Působí to jako prevence vůči stresu.
No, umění jako investice, to si myslím, že je téma, které tady v tom veřejném prostoru je zastoupené velmi hojně, zvláště s nástupem pandemie a potom jakési krize, tak se hovořilo hodně o tom, že umělecké dílo dobře funguje jako ochrana proti inflaci, samozřejmě pokud si vyberete dobře, a tam jsou potom různé vlastně možnosti investice v závislosti na tom, jakou míru rizika jste ochotni podstoupit. To znamená, když budete chtít jít cestou, že budete podporovat mladé současné umění, které je relativně levné, ale nesete tam velkou míru rizika toho, že za několik let ten autor přestane tvořit anebo prostě začne dělat úplně jinou sérii, která se odkloní od toho původního směru, což je samozřejmě dobře, ale musí si udržet tu kvalitu, tak tam je to podle mě jako u jakékoliv jiné investice. Musíte si zhodnotit míru rizika a to, co do toho vložíte. Samozřejmě může se vám potom také stát, že budete mít divokou kartu a pořídíte si něco, co i třeba v horizontu jenom několik málo let na té hodnotě nabyde. Tady v tom případě si myslím, že je právě dobré mít ten přehled o tom, jakým způsobem ten trh funguje a mít ty insider informace o těch expertů, kteří se v tom pohybují. Takže celá konkrétně já jsem si pořídila dílo od Adély Janské, protože jsem věděla, že se chystá její velká výstava v Americe, což je jeden z těch ukazatelů, na které se můžete dívat při zhodnocování té investice. Je to třeba tohle, nebo to, jakým způsobem ten umělec tvoří, s jakými experty spolupracuje, jaká galerie ho zastupuje, zda ta galerie ho chce vozit na zahraniční veletrhy, zkrátka, jak se o něj stará. No a teď po, řekněme, dvou letech jsem poptávala dílo od Adély Janské stejného formátu v rakouské galerii a už to mělo jakoby trojnásobnou hodnotu. Takže z investičního hlediska je to pěkné, ale samozřejmě já to dílo nikdy neprodám, protože od té doby, co jsem se ho pořídila, ještě jinak od té doby, co jsem ho poprvé uviděla, tak jsem se do něj prostě zamilovala a přesně ten dialog, který já potřebuju, tak tam je, protože to dílo pojednává o aktuální situaci žen ve společnosti a to, jakým způsobem je na ženy nahlíženo a co je od nich očekáváno. Pak samozřejmě jsou investice jistější, to když sáhnete po nějakým středně zavedeným autorovi, který už právě má jakoby dobrou galerii a už víte, jakým způsobem zhruba ta trajektorie se bude vyvíjet. No a pak je, dejme tomu, těch 10% nejdražších děl, kde vy v podstatě víte, že se budou zhodnocovat, protože na trhu nejsou, ale ta investice do nich už je velmi vysoká. Tak. To se v podstatě děje jakoby ve chvíli, kdy nastává nějaká krize, nebo v tomto případě to byla kombinace covidu, války a celkové ekonomické nejistoty, tak pak častokrát investoři dělají to, že právě investují do těch nejdražších děl, takže pak to má tendenci vlastně ty nůžky se jakoby rozevírat. Záleží samozřejmě na tom, zda na tom trhu ta kvalitní díla jsou. Takže teď, když já jsem například sledovala aukce, tak aktuálně tohle se úplně neděje. Ty nejdražší díla spíš, jakoby dělo se to v minulém roce, kdy byl vlastně ten pík té nejistoty, kdy ještě na trhu ta velmi kvalitní díla byla a ta poptávka po nich byla vysoká. V tuto chvíli už tolik nejsou a hůře se prodávají a naopak se z hlediska aukcí, těch světových aukcí, se prodávají spíše ta díla, která jsou z té kategorie nové ultra contemporary umělců, do které mimochodem se probojoval i český autor Vojtěch Kovařík. No a třetím bodem, podle mě vždycky, nebo já se tak rozhoduji, než
než tu koupi udělám, že to v podstatě musí splňovat všechny ty tři body. A odpovědnost vůči společnosti, myslím si, že už to tady zaznělo, je to v podstatě na to umělecké dílo se dá dívat jako na možnost vytvořit něco, co bude výpovědí o té době, ve které žijeme. To znamená tím, že investujeme do toho umělce, který takto přemýšlí a tvoří aktuálně zajímavá umělecká díla, tak já mu umožňuji svou investicí to, že on bude moci tvořit svobodně, nebude mít svázané ruce, bude mít co jíst a bude moct tvořit a to dílo bude potom relevantní pro další generace, protože přeci jenom investice do umění se říká, že je tak jako 10 let a spíš bych řekla a více. Tady na tom obrázku vidíte nemocného pacienta. To některé galerie začaly dělat, že začaly vozit pacienty do galerie a dokonce jedna klinika ve Vancouveru začala předepisovat vstupy do galerie místo léků proti depresi. No a tady jsem si dovolila vám dát pár tipů, pakliže byste chtěli začít sbírat umění. Tak v první řadě si myslím, že je důležité to neuspěchat, protože na tom trhu funguje, nebo na českém trhu, ale i jinde, funguje spousta lidí, kteří vám budou tvrdit, že tohle je jakoby skvělá investice, ale že to musíte koupit hned, nebo vás do té koupy budou tlačit, ale to by se nemělo dít. Je dobré se nechat řídit svým instinktem a vytvořit si vlastně nějaké své vodítko, podle čeho chci já sbírat umění a to většinou trvá nějaký čas, takže byť říkám tohle, tak se párkrát na první lekci Eduard stalo to, že byť jsem jim říkala, jestli chcete odejít a nespadnout do té pasti sběratelské, tak máte poslední možnost a odejděte teďkon. A všichni se smáli a na konci té lekce tři lidi odcházeli s obrazem v podpaží. A pak mě psali ty SMSky a říkali, hele, To jsem prostě neměl tady ten krok udělat, teď jsem v pasti a myslím jenom na umění a na to, kde vezmu peníze, abych si to umění mohl pořídit. No, vzdělávejte se. Určitě je dobré poslouchat různé, teda spíše zahraniční podcasty nebo číst knihy o umění. Noviny, já třeba mám ráda, dokonce dneska mi to přišlo do schránky, tak jsem si to vzala sebou do vlaku, The Art Newspaper, anebo příloha Financial Times, kam píše právě Melanie Gerlis o trhu s uměním. Mají takové speciální i přílohy o sběratelství umění. Z těch podcastů taky můj třeba oblíbený je zase The Art Newspaper, kde je trošku jiný obsah, než je v těch novinách, více aktuální. No, diskutujte s odborníky, získávejte cenné insider informace, tak to už jsem zmiňovala. Důležité je také ptát se toho umělce právě, jak nad svými díly přemýšlí, jestli to jejich dílo má nějaký odkaz třeba na historii umění, jestli má nějakou relevanci třeba i do budoucna. Ale co je důležité, pěstujte si vlastní vkus, choďte na výstavy, nechte na sebe umění působit. Pokud můžete, tak cestujte do zahraničí s uměním. Vím, že také ti mý absolventi mi kolikrát říkali, že se to umění stalo takovým jako lifestylem, nejenom pro ně, ale pro celou rodinu, takže když už někam jedou, tak navštěvují různé galerie a umění je prostě součástí každé jejich cesty. Budujte si osobitou sbírku, tam těch přístupů k budování sbírky je prostě celá řada. Někdo třeba se zaměřuje jenom na ženy umělkyně, nebo na současné umělce, nebo na významné autory a třeba jejich žáky. Někteří kupují ta díla tak, že chtějí průřezově vlastně od toho umělce z každé jeho životní epochy. Někdo zase nad tím přemýšlí tak, že pro kontext si koupí víc děl z jednoho období.
někdo jde zase po tématu, někdo jde po médiu, někdo třeba sbírá, tady v Česku to úplně není běžný, že by sbíral někdo jenom fotku, ale v zahraničí ano, nevím o někom, že by sbírala třeba jenom sochy, ale taky je to způsob, jak tu sbírku budovat, tak, aby byla osobitá, protože mi přijde, že funguje to, ukaž mi svou sbírku a já od toho zkusím odhadnout, jaký seš, nebo jak přemýšlíš. Samozřejmě se už nebavíme o tak obrovských sbírkách, jako má třeba Robert, protože to už jsou opravdu jako obrovské objemy umění. Ale tam je zase hezké, že jako, myslím, jediná sbírka v Česku obsahuje i hodně zahraničního umění a velmi kvalitního. Pomozte kultivovat umělecký ekosystém, to souvisí s tou nějakou společenskou odpovědností, že jednak, jak jsem mluvila o tom, že to bude mít nějakou výpověď do budoucna, ale i o tom, že nejsou správné takové jako taktiky. Myslím si, že dnes to sběratelé už nedělají, ale dříve ten nešvar těch postkomunistických států v tom, že sběratelé obcházeli galeristy, je nakupovali přímo v ateliérech umělců, což je v pořádku, pakliže ti umělci nemají galerijní zastoupení, ale prostě tlačit je na to, aby jim to umění prodali za polovinu. To prostě nedává smysl, protože pak ten sběratel se ochuzuje o nějakou možnou jako lepší investiční příležitost, protože když ten umělec prodá Pepovi dílo za 100% cenu a Jardovi za 50%, tak jakým způsobem potom určíte, že se to dílo zhodnocuje. Prostě jsou nějaká pravidla na tom trhu s uměním, která by se měla respektovat a která vlastně slouží, která jsou výhodná pro všechny. A podporujte místní scénu. Teď už i někteří ti absolventi, nebo konkrétně teďkon můžu zmínit jeden příklad. Vašek Nekvapil, který byl i v tom videu, tak přišel s tím, že jeho firma slaví 30 let a že by chtěl tu scénu podpořit tím, že vytvoříme limitovanou edici 60 kusů dvou sítotisků a jedné litografie. Byl tam Adam Štech, byl tam Kuba Sýkora a byl tam Petr Hajdila. A to dával svým klientům místo například lahve vína a setkalo se to s obrovským úspěchem a se skvělou zpětnou vazbou. Takže i takováhle malá investice jemu se velmi vyplatila. Teď už tímhletím inspiroval dalšího člověka, který teď přišel, že bude výročí vstupu EU do Česka do EU a že by vlastně chtěli taky podpořit tu scénu tím, že se vytvoří nějaké takové speciální dárky. Takže vlastně, co mě na tom nejvíc těší, je, že se to začíná takhle pomaličku prostě rozsévat a rozšiřovat ta podpora výtvarné scény v Česku. A tím bych to ukončila, ten svůj monolog, a vyzvala bych vás, zda máte nějaké otázky. Tady jsem potom vzala Eduard magazínky, které jsou vám k dispozici. Mám tady jenom 4, takže kdo byste chtěl? Jo. Dobrý večer, Robert Runták. Já bych chtěl pár vám poděkovat za tu podle mě dost super prezentaci a přednášku. Málo kdy se stane, že bych osobně tak strašně souzněl s tak velkým procentem toho obsahu, a musím říct, že se mi hodně ty věci líbily a hodně se mi líbí tady tyhle ty věci na tom posledním slajdu a všechny je podepisuju. Takže jsem rád, že to tady zaznělo. Potom bych vám, to ještě omlouvám se, že to ještě není otázka, ale potom bych vám chtěl fakt poděkovat za to, že tu činnost tady rozvíjíte. Já jsem, přiznám se, když jsem poprvé někdy před 2 lety nebo před rokem a půl, kdy to bylo, slyšel o té myšlence toho Eduardu, tak jsem byl mírně skeptický, že to nebude úplně fungovat a řekl bych, že to funguje aspoň z pohledu zvenku mnohem lépe a více, než jsem čekal, takže opravdu tomu gratuluju a jsem rád. A je to samozřejmě někdy je to cesta jako kdyby další, ale
děkuju i za ten umělecký provoz, za ty galerie, že to tady je, protože si myslím, že opravdu přispíváte hodně moc. No a chtěl jsem se teda, jestli můžu mít nějakou i tu otázku. Dokážete, nebo nevím, možná, že to nedokážete, poukázat nebo jako kdyby říct, jaké jsou třeba, jsou nějaká specifika podle vás na tom českém sběratelském, v tom českém sběratelském prostředí oproti tomu, jak to třeba funguje v těch zemích, ať už kolem nás, anebo v těch vyspělých zemích v západní Evropě nebo v USA. Nevím, jestli tu zkušenost máte natolik velkou, že byste to dokázala porovnat. Pokud ano, tak bych byl rád. Děkuju. Děkuji za tu otázku i za milá slova. Je pravda, že já, když jsem ten projekt spouštěla na začátku roku 2020, tak v podstatě zase mi všichni říkali, jako, že to nemá smysl, že to jako, že lidi mi nebudou platit za tento typ služeb. A už vlastně od prvního běhu, který byl spuštěn, tak ne, že by to bylo ziskové, protože ty investice do toho jsou... Řekla bych velká, ale prostě nějaké jsou, protože já chci pořád ten projekt posouvat dál. Takže vnímám, že prostě ty investice teď jsou velmi potřeba. No a teď už na tom trhu jsou i další subjekty, který tady tomu se začali věnovat. A řekla bych, že si myslím, že to je dobře, že to nevnímám jako, že to je konkurence, ale že je dobře, když... Čím víc toho tady je, tím víc se ten trh pomůže nějakým způsobem kultivovat. Takže když hrajeme fair play a podporujeme se navzájem, tak je to jedině dobře. No a k té otázce, no tak jako porovnání západního trhu s uměním s tím, řekněme východním nebo středoevropským, je specificky v tom, že tady skutečně byla velká mezera v existenci trhu s uměním během komunismu. Tady v podstatě trh neexistoval, nebo někteří odborníci jako Nina Gažovičová, která napsala knihu Trh nikdy nespí, tak ta by zase řekla, že ano, ale jako velmi specificky, nicméně ty aktivity tady byly velmi utlumené. Což podle mě, nebo já souzním s těmi odborníky, kteří to říkají, abych to nevydávala za svůj názor, tak ta neexistence trhu způsobila to, že ti umělci byli motivováni tvořit i navzdory tomu, že by něco prodávali. Takže tady naopak, když někdo měl status umělce, tak spíš byl perzekuován, než že by byl podporován. Zatímco, když umělec tvoří v tom tržním prostředí, tak ho to může leckdy svádět k tomu, že třeba pokračuje v sérii, která je komerčně velmi úspěšná. Takže všechny ty země, které si prošly obdobím komunismu, tak... mají, bych řekla, trošku ryzejší vášeň pro tu tvorbu a současně, co jsem slyšela, tak je tady ten craftsmanship, nebo prostě ta jak se to řekne, jakoby ta rukodělnost, ta dovednost, tak je vlastně na velmi vysoké úrovni. Jo, že pořád ještě, jak to není tolik rozvinutý, tak tady umělci nemají prostě obrovský aparáty, jako má Andy Warhol a jeho faktory, nemají prostě, jako Damien Hirst, spoustu pomocníků. Jo, možná v tomhle tom, nevím, jestli Roberte, jste se ptal tady na to, nebo jestli spíš jako bez toho sběratelského pohledu. Sběratelského pohledu, no většinou ty trhy jsou hodně jako lokální, no, že, a to je ale podle mě stejný všude, že spíš ty lokální sběratelé sbírají především lokální umělce. Mně by dávalo smysl tím, jak ten český trh je strašně malej. A tady tím, jak je malej a nemá moc kontakt s tím zahraničím, tak ta díla nejsou úplně konkurenceschopná a paradoxně mají vysokou hodnotu, hlavně současné umění. Bych řekla, že tady je skoro někdy dražší než na západě, jo. Což je vlastně paradoxní, protože když byste toho umělce vzali někam jinam, tak vlastně v té konkurenci třeba neobstojí. Takže
můj názor je ten, že kdyby se ten trh jako zvětšil na střední a východní Evropu a začala tam probíhat víc nějaká jako přeshraniční spolupráce a výměna těch autorů, že by se jedině posílil, protože by se vlastně i ty sběratelé by měli větší možnost sbírat díla, která vlastně mají stejný základ kulturní a historický. A chápou to, jo, protože teď jsem se bavila s jedním rumunským umělcem, který Marius Berča, a on prodává na rumunském trhu a zároveň prodává, myslím si, že říkal LA a v Japonsku. A on říkal, ale ty mý sběratele tady, oni chápou, co na tom obraze je, protože to zažili, zatímco v LA oni to berou prostě jako dekoraci a vůbec nechápou ten příběh. Takže no, taky úplně neodpovídám, ale no. ještě se nad tím zamyslím. A já bych se možná spýtala ještě k tomu, vy jste spomínala, že vlastně s těmi studentmi chodíváte na prehliadky ateliérov. A tak som sa chcela spýtať vlastne, ako to prebieha, že je to nejaká živá diskusia, alebo má tam ten umelec, nazvime to, prednášku v spolupráci s vami. A ešte vlastne taká podotázka, že či chodívate aj napríklad na klauzury na vysoké umelecké školy? Na klauzury chodíme, vždycky, nebo většinou jsme tam měli Petra Duba jako průvodce, který nám vysvětloval, jakým způsobem funguje studium na té škole a jaká je třeba úspěšnost těch umělců, což mě překvapilo, že jenom 5% z lidí, co vyjdou z AVU, tak se věnují umění. A do ateliérů chodíme, teď v rámci toho klubu chodíme vždycky jednou měsíčně buď do ateliéru umělců, anebo máme třeba před otevřením výstavy nějaké jako soaré nebo ochutnávku vína v galeriích, kde většinou i ten umělec je přítomen. Takže tam ten Eduard je vlastně založený na tom, že to je, bych si troufala říct, taková jakoby příjemná komunita lidí, kteří spolu chtějí trávit čas, takže vlastně to není jakoby příliš oficiální. Jo? Že rozhodně to není formou, že by tam ten umělec měl prezentaci, ale povídáme se buď já s ním, anebo ti lidé s ním. A když je to součástí toho programu Eduard Start, kde je víc ten ještě jako edukativní podtext, tak například většinou tam je jakoby kombinace kurátora a umělce, takže jsme měli třeba Honzu Kudrnu s Monikou Žákovou a on jakoby ved ten dialog s ní a i třeba na tom vysvětloval, jakým způsobem se, proč je důležitá práce kurátora a jakým způsobem on toho umělce motivuje, protože častokrát ten kurátor vlastně i pomáhá tomu umělci nějakým někam jakoby směřovat. No a k tomu máme vždycky ten online, to myslím, že tady ještě nezaznělo, kdy ukazujeme, jak to funguje v zahraničí. Takže tady k tomu tandemu máme Bena Tafnela, to je bývalý kurátor Tate Britain, který vlastní galerii Parafin a zastupuje Hinka Martince. Takže oni mají online, kdy vlastně si povídají a vysvětlují, jakým způsobem se potkali, proč vlastně i ten Ben chce, proč ho zajímá umění tady z toho regionu, byť Hinek už dlouho žije v Londýně. Ale jakým způsobem on se stará o rozvoj jeho kariéry, čili jaká je skutečně ta práce toho galeristy, což si myslím, že mimochodem by bylo dobrý, kdyby i někteří galeristi jako by třeba slyšeli, aby se to takovýhle jako by příklady z zahraničí hezký. Samozřejmě určitě jsou špatný příklady, ale tohle si myslím, že je jako velmi dobrý příklad, kdy ten Ben skutečně jako, se velmi zasadil o rozvoj kariéry Hinka Martince. Já ještě mám jednu otázku. Zajímalo mě, Báro, je to spíš jako kdyby otázka na vás, ani ne tak na Eduard. Zajímalo by mě, a možná i ty jako kdyby méně známé, nějací nejoblíbenější čeští umělci, umělkyně, české galerie a to stejný zahraničí, nejoblíbenější umělci jeden, dva, nebo nějaké galerie, a možná ne třeba úplně ty nejznámější, a potom nějaká jedna, dvě letošní výstavy, ať už v Česku nebo v zahraničí, které vás nejvíc zaujaly. Prostě takový top věci třeba. Tak děkuju.
No to jsou nejtěžší tady ty otázky vždycky. Marina Abramovič, show v RA, v Royal Academy, ta je naprosto skvělá v Londýně, tam teď koncem byla nedávno, ale ještě podle mě dlouho potrvá. Já bych se nad tím musela, já jsem teď opravdu fakt poslední měsíc a půl byla Londýn, Paříž, teď ten Turín. Včera jsem byla ještě v Miláně v jedné galerii, která se jmenuje East Contemporary, to jsou dvě Polky, které tam ale vystudovali a mají strašně zajímavou skladbu umělkyň, mají tam i Elišku Konečnou českou, kterou jsem z Milána vezla pod paží do Čech jednomu sběrateli. Ale já si teďko nevybavím ty jména, to vám když tak, jestli děláte nějaký follow-up, tak klidně můžu doplnit. Ze zahraničních umělců. Ještě další, no. Je to pro mě takhle těžký, jako jednak... Já určitě bych vám jich řekla spoustu, ale takhle, jak jsem zaskočená, tak si nevybavím ty jména. Český 2-3, který mně se líbí. Já vždycky nad tím přemýšlím třemi různými způsoby. Jednak to, co si koupím, chci koupit já, a teď mám zálusk na Michala Mráze, to je teda slovenský autor. Toho už se asi tedy koupím. Pak nad tím přemýšlím, jakoby, co by bylo zajímavé pro ty mý sběratele. Tam teď jsme prodali tři díla od té Elišky Konečné, protože jsme byli na její výstavě u Filipa Polanského. Takže to bych zmínila, možná to byla i povedená výstava, byť jakoby v malém privátním prostoru. No a pak třetí přístup, nad kterým přemýšlím, je, že se mi to nelíbí, ani to nemám komu nabídnout, ale vidím, že to má jakoby skutečně jako uměleckou kvalitu. Pak třeba z galerii se mi líbí i rumunská Supra Infinite, která víc jakoby pracuje s konceptem, ale tak nějak myslím jakoby přístupnou formou. No, z mých oblíbených galerií je třeba Gregor Podnár. Hodně.